Ahoj, v tomto videu vás opět vítá jako za 6, vážím jasně a budu teď a budu tady veře minulko si zahu celý pátý, celý checkpoint 5 a hraju tady první úvěř v tomto checkpointu, no dobře, až jasně, no vážení. Tak, jelikože minulé video bylo takové, ne, jako standový, ne sice, ale takové, jako že by všechno už jako pomáhlo, jako, že to v tom videu to taky bude tak. No jestli to jenom, když mi všechny veškeré úlomí budou vycházet, jak by měli, no dobře, zrovna se to, se míček, to je golf míček, o něco posunu, vážně sně, o něco předposunu. Pak na těch jsem vlastně tam jsou totiž jako překážky, které vážně sně zabrání tomu míčkovi vyletěl z té dráhy, vážně sně, a pak míček, když je tím novou komplet jamka, úroveň je vlastně hotová. Tak vážně, teďka tady tato úroveň, teďka se zajdu tady tuto úroveň, vážně sně. Jo, teďka tady tuto úroveň, vážně sně. Dobře, vážně, já ten míček, vážně sně. Však takhle vážně, když odpálím vážně sně. Dobře, takhle se ho odpálí ten míček vážně sně, pak odpálíš ještě sem vážně sně. Dobře, váží. Jejda, teď jsem to nějak váží, ťuknu vážný míček, no. Teď vyletěl z toho, z té dráhy úplně vážení. No, už je tam zase zpátky váží. Tak ne zase tak silně, hlavně asi trochu to namířit, tak takhle váží, jasně, super váží, výborně, ano. Super. A ještě míček vážně sně namíže do té jamky, vážně sně. Jestli si mi to jenom povede. Jej, dát, no, nazda. No, míček si to trochu sjel dolů, vážně sně. Jo, váží, asi váží, já nevím. Asi zkusím takhle, no dobře, míček to překonal, až že musím ho tuknout do jamky. Mám na to ale však jenom jeden, už jenom poslední pokus váží. Tak, tuk do míčku a dobře, spadl míček spadl do jamky, super, teďka tady tuto úroveň si již zahraju. Váží, ano, jasně. Tak tady tu teďka vážně sně, no, můžu jít na to vážně sně. Jo, začátek bude takový, já nevím sice, jak bych to řekl, ale teďka vidíte, že se mi podařilo udělat to, aby míček vletěl se dráhy, vážení. Musím se trochu lépe snažit. Dobře, váží, výborně, trochu lepší, super váží. Teď zkusím to udělat tak, aby míček překonal tady tuto překážku, váží, jasně, jo, ale teď vidíte, že se mi to teďka ze začátku nepovedlo. Tak dobře, já to zkusím znova, vážně sně. Teďka trochu silněji, ale ne za stolik vážení. Takže ba tak, stačí takhle. No dobře, váží, akorát jasně váží, no super, to se mi však povedlo, vážně sně. A ještě míček vážně sně ťuknou do té jamky a úrovně, že hotová, super vážení. No i v tomto videu mám nějaké štěstí, vážně ano. No teď budu dát tuto úroveň, vážně sně. Jo, váží tam taková dráha, kdy musíte to ten míček jako toto, jako trefit, musíte asi na maximum, to použít na maximum, aby takhle míček to takhle udělal jako top kouži, no teď si mi to vidíte, váží, se mi to teďka nepovedlo, váží, ale teď už se mi to snad povede, no, však takhle váží, jasně, no a víte, že se mi to povedlo, až ten údol v této úrovni, no, to je teda lopalu něco, dobře, pak takhle míček skračí, takhle váží, jasně, odpalit, pak takhle váží, jasně, je, teďka vidíte, že mi ten míček vyletěl kam si někam. Vážení, jasně, no, dobře, no, to nevadí, váží. Zkusím ten míček, takže ba váže sně. Takže ba takhle váží, jestli se už tohle to nestane. No a stejně se to tak stále, stejně to se to stalo, váží. No, tak zkusím ten míček, takže ba váže sně odpálit takto. No, ale kopec jako nepřekonal ten míček. A navíc se dostává, navíc se, posouvá trochu zpátky, váží. Zkusím si vážit, ale já to zkusím takhle s krátkou váží, jestli to dobře opadne. Jo, ale míček vidíte, že stejně vyletěl z té dráhy. Tak, teď už poslední pokus vážně sní. Jestli jsme ani ten pokus poslední nepovede, což váží se opalu stalo, nepovede se poslední ani tento pokus váží, tak budu muset tuto úroveň prostě startovat a začít vyhrát od znova. Váží přesně tak. Dobře, váží, takhle váží míček, jasně vážíš, odpálím. Jenom aby se mi to hlavně povedlo, taky se mi to již povedlo, super vážení. Pak míček zdolá tady tuto překážku, jestli se to jenom povede. Jo, dobře, výborně, míček tu překážku však zdolal. Tady tohle to pak vidíte, že je to nějak do kopce nahou, víte? Co, já to zkusím takhle, no ale to je moc, ale to bylo moc vážím, míček se to až na tuto dráhu a tam přece jako bíček nemůže jít té dráze. Teďka no nazdá vážení, jo, to se mi bude hodně dělat špatně, váží vám řeknu. Ale fakt.
Hele, co se stalo, kde míč a Hans spadl, váží je z té dráhy. Dobře, váží. Tak takhle. Ale to je fakt moc vážení. Opravdu, jako tohle, takže já tohle to nějaké to moc váží prostě. Já to zkusím však takhle, ale ne moc, ale už ne moc váží, takže vás stačí takhle váží. No hele, super váží. Tak, a teď už jenom jednou, do té jámky vážení. Máma to ale poslední pokus, takže musíme to hlavně podařit. Dobře váží, tak takhle. No a míček z toho se jámky nespadl a budu muset tuto věnát odznova. No, přesně tak váží. Přesně tak. Dobře váží, takhle míček váže sně. No míčku kutuknu, dostal se již sem, váže sně. Jo, ne míček za stoly odpálit, stačí váží sně odpálit, třeba takhle. No dobře váží, se mi to však jako povedlo. Dobře váží, že míček váže sně takhle. Zkusím takhle odpálit, jestli se mi to povede, no a nepovedlo se mi to váží, no vidíte, že se mi to nepovedlo. Teď si to míček, že jsem spadl sem. Dobře váží. Dobře váží. Jasně. Ano. Jejda. No, dobno. Dobře, tak ještě to zkus, tak to zkusím držovat takhle váží. Ale to jsme. No, nepovede jsme to ani tentokrát. Je to nějaká namáhavá úroveň váží, hlavně že až 7 údeů váže sníž této úrovni. Jako mám na to až 7 údeů už tady této úrovni. Možná, že v tomto videu nemá zase také štěstí, jako v tom předchozím. Jako už natáčel jako v tom minulém videu. Dobře, tak já zkusím ještě takhle, nebo takhle. No, vidíte, že stejně ten míček letěl z té dráhy a teď už to budu muset zkusit znova. Váží přesně tak. Tak hezky odzvat, tak tuto úroveň váže sní. Dobře, takhle jasně, až do míčku čuknu již takhle vážení. No, super vážení. A už jako nebudu nějak moc riskovat váže sní. Dobře. Jakože si budu mít šest zkratky. Nepak, no a vidíte, že stejně váží, a že jsem tohle to udělal, tak stejně míček, že se o tohle to pěknu a vyletěl z té dráhy. No, stačí, takhle váží. Jestli se to, jo Bůh ví, jestli se to povedlo, dobře, docela se to povedlo. Teďka si můžu takhle, ne zas ale tolik váží míček, no a jejda, no. Tak dobře váží, můžu to aspoň vzít odsud váží, když nic jiného. Jo, dobře, a teď už se to povedlo váží. Míček je blízko té jamky, mám to na to ještě dva pokusy. Bo ten pokus, jo dobře, říkám to správně, dva pokusy. Jo, dobře, míček spadl do té jamky, nakonec. Super, teďka tady hraju pátou úroveň, váže, teďka budu hrát tady pátou úroveň. Pátá úroveň je ale hodně namáhavá vážení. A proč? Protože se musíte vážně s ní snažit, pečně se musíte snažit. A musíte vám to jenom vyjít, a pokud vám něco nevíde. Máte přesně 6 údajů na to, aby mi ten míček nevěl do té jamky vážení. No. Pokud se mi něco jako nepovede, jako váže, aby tam míček byl, tak můžu to zkusit tuto úroveň znova. Váží přesně tak. No stačí míček, já nemůžu nevím přesně jak míček, jak aby míček, no. Takhle je to zase příliš, takhle je to zase málo váží. Dobře, víte, že ten míček, ten kopec již nezdolal. Musím to začít, musím to restartovat, váží přesně tak. Tak takhle, ale ne za stolik a ne za stolik málo váží, no. Stačí takhle váží, no. Víte, že to míček překonal. Dobře váží. Ale kopec je jinak velký váží, takže jako jasně váží. No taky to už vidím z tohoto pohledu. No míček jasně a toto pěknu, míček si to sjede. No, to je teda ale opravdu váží úroveň, co? To hodně namáhává úroveň, opravdu. Zkusím to ještě Max, ale tohle bych neriskoval vážení. Neriskoval bych to, přesně tak. Míček to třeba takhle váž odpálí, no víte, že si to však vyletěl ten míček. Nepak, já už to dál zkoušet nebudu vážný. Úroveň budu váhat od znova a hotovo váže sně. Dobře váží. Tak ten míček váží jasně, jak už to bylo na začátku. Odpadně otečbat asi takto vážení. Jo, a jejda, vyletěl míček. Dobře váží. Dobře váží sněh, zkusím takhle vážit. Třeba, no, super, povedlo se mi to však.
A nebo hele, když já budu vážit, jak bych vzal tady toto, vážit, jak bych mohl překonat i tady tuto překážku váží. Jestli by to jenom dopadlo dobře váží, no když myslím váží, tak zkusím takhle váží. Míček to překonal, ale vyletěl se dráhy, no vidíte to však. Kde se to stalo? No tak dobře váží, tuto umím budu hrát prostě znova. Co se dá jako dělat váží. No zkusím takhle míček trochu váží, s ním navýšit. Stačí takhle váží. No a hele, vyletěl míček z dráhy a dostal se až sem. Je to fakt hodně namáhavá úroveň a víte, co mě teďka napadlo vážení? Napadlo mě totiž toto, že bych já to video pozastavil. Že bych zastavil a pak bych to zkusil vážit, jestli tuto věc zvlát, již aniž bych natáčel váží. Jakože by video, že bych se zvlát natáčel. Kdyby to bylo něco vážného, tak taky to taky však jasně, že udělám. No dobře váží. Tak takhle vážení, jasně super, no ale to už mi jenom dva údy mi zbývají vážení. Nebo jestli to nemůžu, jestli to nedokážu vzát tady tohle, tak můžu tuto vyklidně vynechat váží. Jestli by to šlo, jako bylo možné. Zkusím míček, takže vám váží, jestli hele, já ten míček zkusím napálit takhle, ale nám má to už jenom jeden pokus váží. No ale nevím, jestli to povede, no nepovedlo se to. Přesně tak, nepovedlo se to. A už to budu muset zkusit znova vážení, přesně tak. Tady tuto úroveň. Ale docela jsem dobrý kus měl vážení. No viděl jste to jako taky i vy. No, míček váží, zkusím váží, jakhle však jasně váží. No hele, vyletě míček i přesto. Dobře váží. Jasně. Zkusím takhle míček váží, jasně napálit. Jestli to jenom dobře opadne. Dobře to dopadlo váží, výborně. A míček tam taky zůstal. Jasně, teďka míček takhle váží, zkusím napálit, jestli ten míček ale jenom ovšem váží, jestli nevyletí. No, hele, nevyletěl a taky ještě na této plošině teďka, super váží, jen tak dál. Pak míček zkusím napálit, však takhle váží, dobře, ale tam byl, překážeme, míček by se, když se přiuknul to překážko, by tam mohlo být, ale on že se dostal zpátky. Míček, již se, no tak dobře, až já to zkusím však takhle váží, jestli to nějak dopadne, když si to váží, no dobře opadne. Tak tu do míčku, no míček se tam nedostal. Kdybych to jenom dal na maximum, mohl by se tam ten míček možná dostat, váží. A jejda, no nazda, to se nevěděl, on se to míček dostal jako opalu zpátky, váží. Proto se nic nehalo, jako se nám nic nedělo, no jasně, míček se jenom dostal zpátky a dokonce se dostal sem. Tohle, tak to už tuple musí zkusit znovu tady tuto úroveň. Dobře, váží. No, udělám to tak, aby míček nevyletěl z dráhy. Dobře, míček z dráhy nevyletěl. Ale jo, dobře, už jsem si myslel, že ten míček víte váží, ano jasně. Jako váží zpátky až na začátek. Jako si to jede dolů až na začátek, dobře, teďka zkusím, no, víte, že se mi to nepovedlo. Já to zkusím vážit, jestli tam je zase nějaká překážka vážně, nebo co. No, zkusím to takhle vážení. Jestli to jenom dobře opadne, no, to nedopadlo dobře, no, špatně to dopadlo váží, ale jako jasně váží, špatně to dopadlo. Já to zkusím znova vážit, tady tuto úroveň. Dobře váží, tak já to zkusím však odpálit, váží jasně. Tak to vážení, míček je tam váží, jak vidíte, dobře, už dobře jasně, až míček se však úplně zastavil. Tuto míčku však jasně, až ji můžu ťuknout. Ne zas, ale tolik vážení. Jo, ale míček si to sjel dolů, už byl sice tady, ale míček si to sjel dolů. No dobře váží. To se však dá napravit, jasně, zkusím takhle váží. Dobře, jo, dobře, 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 ano, ano, výborně, ještě, že tam ta překážka je, super. Teďka takhle váží. Ten míček opálím, dobře, no, to je super vážení. A zkusím to takhle, ale to zase riskuju vážení, aby míček ono nevyletěl. No ale hele hele, no a hele, vyletěl míček. I přes to vážení. Nebo hele, já to zkusím ještě takhle. Dobře váží. Takhle míček do toho míčku takhle ťuknu, ale vidíte, že spadl až na dokonce až na začátek, nebo vlastně. Ale už to budu se zkusit znova vážení. Přesně tak.
Vážím. Dobře, ale hlavně by ničeho nevyletěl se dráhy. No, nevyletěl, již super, vážení. A teď musí míček zvládat tady tu překážku, váže s ní. Dobře, míček tu překážku tam zvládat, překážku zvládat tam taky, ježíš, však je míček. Dobře, teďka musí zvládat tady tu překážku míček. No, ale jako já si již docela snažím, což je super, váží. Teďka takhle váží míček, již odpálím. Jo, ale jestli se míček nesjede dolů, nesjede, jo, dobře, když se tam úplně zastavil. Těsně, u strahu, vážení. Dobře, váží. Zkusím takhle míček odpálit se mnou, ale hele, no, nepovedlo se mi to. V žádném případě ne. Hele, zkusím přímo tady do jamky, jestli se mi to povede, no, ale nepovedlo se mi to ani tentokrát, vážení. Já to zkusím ještě takhle, ale ještě mám na to poslední pokus. No, hele, stejně jsem míček utuknul, no, bych to tam mám, pokud se míček dostal. Tak dobře, váží, já to zkusím znova, ale jako víte, váží, aby to... Vážím, pořád rozkoušet dlouho a video by tak mi bylo pak jasně, že je cashem dlouhé, vážím, přesně tak. No míček váží, zkusím však takhle odpálit, jestli se mi to povedlo, dobře, povedlo se mi to. Dobře, teďka míček musí překonat tady toto překážku, váží, jasně. Dobře, míček takhle odpálím, jasně, váží. Dobře, míček se tady u toho překážku však decnul, váží, jasně. Teďka míček váží, jasně. Jasně, váží, však, jasně, váží, takhle. Odpálím, vážím, jasně. Dobře, míček se tam již zastavil, vážím, jasně, super. No výborně, vážím, míček by se mohlo možná dostat sem. Dám to však ale na maximum, jestli se mi to jenom povede. No, ale nepovedlo se mi to, vážení. A já zase riskuju. A není to další, a není to jediný problém. Míček se dostal o tolik zpátky. No, už ani dál nebudu pokračovat. To jsem teda opravdu spackal, váží tento pokus. Musím to zkusit znova, váží, přesně tak. Dobře, váží, je. Nic jsem to musel dát na maximum takhle, no. Na to dobře dopadne, jo. Dobře to dopadlo, váží, nakonec. Teďka váží, teďka se tady to překážka, dobře. Míček však takhle napálí, dobře, míček to zdolal. Super, vážení. Jo, tak co je, jo, dobře, pak takhle, vážení. Jo, ale už se nevozní, váží, už bych to fakt jako chtěl dokončit. Míček pak překonal tady tu překážku, dobře, zvládl to. Vážení, jasně. Tak, já už ale nebudu riskovat, teďka musí míček překonat tady tu překážku, váží, jasně. Míček to i taky váží, jasně, však překonal. Teď míček ještě musí, teďka míček váží, jestli překonat tady to, i tento strach váží. Jestli ale ten míček jenom nevyletí, tak. Do toho míčku čuknu a míček vyletěl, no, to je teda ale radosti, až míček vyletěl, no, pěkný. No, tak zkusím to napad přímo od cíle, ale už mám jeden jediný pokus vážím. Tak takhle toto míčku, no, nepovedlo se mi to. Ach jo, vážení, já už nevím, co bych si měl počít. Víte co? Ach jo, co jsem to zase udělal? Jo, dobře. Jo, já to přeháním, váží, no, tady je stát. A víte co, já si tuto gumy budu hrát, aniž bych natáčel, váží. A když tak váží, já se budu nahrávat, vážesně. Nebo dobře, váží. Aspoň si ještě tady natočím, jak tam jasně to míčku pěknu a již tady nějak zastavím, zastavím nahrávání, vážesně. Tak vážení, tu pátou uvení špatně, však myslím, no konec podařilo zdolat, ale to byla hůza, váží, už jsem si myslel, že to ani nezdolal, i když já nenatáčím. No takové štěstí, že jsem to musel nahrávání vypnout, váží, jako pozadní, jako pozastav, jako vypnout, váží. Pozastavila, že si přesně tak, jinak bych to vyláží, by bylo video tak dlouhé, no jak by to byl video, jak by to vyláží, by bylo video bylo opravdu dlouhé, váží, no ještě, že jsem to taky udělal. No dobře, váží. No ale to fakt byla strašná úroveň, no taky už jsem tuto, nakonec se mi tuto i přece, váží, se mi již, nakonec se mi tuto uvěň, se mi taky přece, nakonec podařilo zdolat, váží, jasně. Teďka, jak víte, já už si uvěň sice namáhávo, ale ta se, ta není zase tak hozná, ta předchozí váží. No, ale nějak se mi nedaří, váží. Nějak jsem zůstal v té předchozí úrovni a mně se nějak trochu nedaří, tak trochu nedaří. Zkusím to takhle napálit. Musím se míček překonat tu překážku, no a víte, že se míček spadl, no teď už to musím zkusit znova. Váží, ano, jasně. Dobře, váží. Ale co se stalo? Tak co je? Dobře, zkusím takhle. No, zkusím to. Můžu zkusit takhle na maximum, váží, no ale to stejně není to pravé vážení.
Jasně, přesně tak. Nebo zkusí to takhle, váží se mi jako nějakou zemi to uťukla vážení. Využil se pětečně jeden UD. Dobře, míček se to trochu posunul, váží jo. Zkusím napálit však takhle vážení. Dobře, teď musí tento míček to a tady to, překonat tady tento hrbol, váží jasně. Jo, dobře, ale míček do té jamky už nic nespadl. A co se dá, já budu muset toto úroveň zkusit znova. Váží, ano, jasně. No míček, ten bude však sem váží jasně, dobře, ano, váží mi, výborně. Dobře, váží, super. Jo, ano, váží. Teď musí při míče překonat tady tuto překážku, váží jasně. Přesně tak, váží, takže to překonal. Jo, váží, přesně tak. A míček spadne, že tady do jamky a úroveň však hotová. Super, váží, a zauzíš teďka tady tuto sedmou, když pát ten čak pajdnu. Dobře, váží. Tak teďka hraju tady tuto úroveň, váží, jasně, jak vidíte. Dobře, váží, přesně tak. Ano, vážení. Pak takhle váží míček napálím, no teďka se vlastně zastavil, super váží. A nebo aspoň takhle váží, můžu to zkusit, aspoň takhle váží, si to jenom dobře opadne. No když si myslím, no, ale nedopadlo, ale dopadlo to špatně váží, nedopadlo to dobře. Tak zkusím váží takhle ten míček napálit. Ale to asi moc váží, nebo, hele, míček se o trochu posunul dál, no super váží. Teďka to takhle dám váží a míček... Tohle to musí překonat takovou, no jasně, až to překonal, až že musí spadnout se do jamky, vážně míček, vážně jasně. Hlavně jenom na tom jamku namířit, no a míček to tam jak však spadlo, super váží. A teď bude tady toto úroveň, vážně jasně. Dobře, tak tady tu teďka hraju, vážně jasně. Dobře váží. Ano, váží jasně. Jej, dále mně se to teďka nějak ze začátku nepovedlo, ale hele, můžu si to aspoň zkrátit. A to takto váží. No, ale nepovedlo jsi mi ze začátku. Aspoň, že mám na to 6 údajů, když nic jiného, tak mám na to aspoň 6 údajů, váže sni. Dobře, váží. Jasmíček se dostal blízko jamka, tak se to zde do té nějaký dokutá, ale dobře, to je super, to byl super nápad to takhle vymyslet, váží. Super, váží, jasně, výborně. Teďka, když já tady budu bojovat, jak víte, váží, budu já teďka tady tuto úroveň, váže sni. Šposlím ještě to, když tady pátem čak pajdu, váže sni. Dobře váží. Zkusím takhle váží. Jestli se to jenom povede vážení. No, no, super, ano váží, to se povedlo. A zkusím takhle váží, jasně. Jo, dobře, míček blízko u jamky, ještě ten míček už do té jamky musím čuknout, váží, jasně. Tak, snaživý být musím a jej, já už tam z míček skoro byl, no, mám ještě jeden pokus, když nic, no, když mám však jeden pokus. Dobře. Míček do jamky však spadlo, to je celý partyček, paní. Jo, vážení, takže jak by to bylo, když jak váží dnešní, když však toto dnešní video končí. Jo, a ještě vážně, že se vám rozhodčí, tak já bych vám chtěl něco říct. Já teďka týden půjdu pryč a týden po to týden váží jasně, po to ten týden já nebudu u sebe doma, nebo tam váží, kde natáčíš na týden, jako se jako vydá veška videa. Nebo já nebudu tam až týden, tak a po to týden váží jasně, když nevyjde žádné video, že jdu jako za čest. Takže se na to připravte vážně, na to takovou událost, která když teďka nastane, váží jasně. No vlastně další většinou to jako za 6 video, no až za týden vážný, přesně tak, jinak každopádně váží, když se s váma loučím váží jasně, nebo jasně váží, protože jako týden nebudu jako budu pryč od mého domova, nebo jasně já budu na dovolenou, já pojedu protiž jasně váží na dovolenou, váží jasně, jo, přesně tak váží, jo, jinak váží, když se s váma loučím a příští, někdy příští video už zase se mnou, ahoj.